Čau, tu je Marek Záporožný, sme v Bishop Parku v Oceanside v Kalifornii a natočím tu pár trikov do Versus Battle pre vás. Peace. Takže je 24. mája, ja som Marek Záporožný, sme v Oceanside a natočím pre vás posledný trik do Battle Versus. Peace! Zdár, dneska je 18. května, tele těch 5 triků je natočeno pro Bormák a soutěž Versus, tak doufám, že se ti triky budou líbit.